Ahoj, zdraví vás Jakub Halfar tady ze Štvanického půlu a dneska vám ukážu pár svých oblíbených tričků a nejen tady odsaď ze Štvanice, ale i z různých parků, kde jsem si dobře zajezdil v poslední době. Škrtánek. O tomhle snad nejde říct ani, že je to trik, protože místo toho, aby si s bůhdarma projel jen tak zatáčkou, tak vyjedeš o kousíček výš, až si škrtneš obouma trekama o coping, aniž by si přitom zvednul přední trek. Patří do každé jízdy a vlastně, když najedeš ke copingu a škrtneš si, tak ještě dlouho slyšíš ten krásný zvuk. 50-50 grind, najetej ze zatáčky. Tohle to je strašně zajímavý trik, protože vlastně najíždíš do toho v rychlosti a je to úplně to samé, jako kdyby si chtěl jenom projet zatáčkou, ale místo toho najedeš vejš, až úplně vyjedeš na coping a ono se ti to jakoby samochytne a vytáhne tě to nahoru a pak už pokračuješ jako v klasickém grindu. Proč jsem si vybral zrovna tenhle ten trik? Protože do něj musíš najet fakt v kudle a nikdy nevíš, jak to dopadne, jestli ti to hodí do píče, nebo jestli se svezeš. Smith. Pro mě dost vydřená záležitost. Dlouho jsem nemohl pochopit, jak na to, ale když se to naučíš, vyjedeš do toho, položíš to tam a pořádně to zapřeš, tak za odměnu si projedeš nějaký ten metříček. Pamatuju si, jak jsem vždycky na tenhle ten trik koukal a nechápal jsem, jak někdo v takhle divný poloze může projíždět grindy. Layback. To je trik z začátku skateboardingu, přezatý od surfařů. A i když vím, že to nikdy nebudu dělat jako Christian Hosoi, tak není na to se tam pořádně položit. Melon. Už když jsem začínal jezdit, tak jsem snil o tom, jaký to je se pořádně prolítnout ve vertu. A dá se říct, že se mi to povedlo až letos na jaře v Pardubicích, kdy jsem se prolíp poprvé více jak metřík nad rampu a dobrý je, že si to můžeš užít i v bazénu, ale i jako transfer přes roh. A to samý je i backside nose grab. Doufám, že jste si to užili tak, jak si to užívám já. Skejtujte pro radost. Čau.